Krásný večer. Zajímá vás, co dělají 2/3 našeho moderátorského tria Fantastické trojky Gábina Partyšová a Jaroslávik takhle v úterý večer? Tak se sem na to pojďte podívat. Fantastické trojky. Teď mám vidíte, chápete, že to není až tak fantastické. Sorry. Já bych chtěla pozdravit všechny posluchače Rádia Kiss a za fantastickou trojku Jaroslávika, Jirku Hernacha a Gabrielu Partyšovou bych vám chtěla popřát krásný večer a vůbec krásný rok 2014, protože jsme ho načali teprve, tak vám všechno vychází. Mějte se hezky a mějte se rádi. Kiss. Já srdečně zdravím všechny posluchače Rádia Kiss 98. Je to moje oblíbené rádio, poslouchám ho vlastně celý den, teda když jsem doma, což nebývá často, ale přesto ráno se s ním probouzím, večer s ním často usínám, ale to už bývá hodně o půlnoci. Takže posluchači Rádia Kiss 98, mějte se fajn. Tolik dnešní reportáž. No a teďka už se vrátí k rádií na Kiss 98 a nezapomeňte, že ve středu v 19 hodin a v repríze v neděli v 19 hodin na vás čeká fantastická trojka.